No, 2 měsíce jsme se neviděli, ale co se dělo ve Spojených státech, to by nebylo na knihu, to by bylo na... Takže ve zkratce. Demokratická strana ve Spojených státech má oficiálně kandidátku na prezidentku. Současná viceprezidentka Kamala Harrisová přijala nominaci na sjezdu v Chicagu. Voličům ukázala, že mají šanci vytyčit novou cestu vpřed. Mimo jiné se zavázala dál pomáhat Ukrajině. Prezidentské volby se budou konat 5. listopadu. Proti Harrisové se za republikány postaví ex-prezident Donald Trump. Harrisová slíbila, že bude prezidentka všech. Trump zase varoval vítězství právě Harrisové. On behalf of everyone whose story could only be written in the greatest nation on earth, I accept your nomination to be President of the United States of America. We have a Marxist that's running, and I don't think you can let her. This country is not ready for a Marxist president. She will never build the wall. She doesn't want to build the wall. She's only saying if she changes her mind, it's only because she wants to get elected. Má Harrisová šanci, jak příští volby ovlivňují nejen Spojené státy, ale celý svět. Téma pro politiky. Ondřej Benešíka, člena sněmovního zahraničního výboru, předsedu sněmovního výboru pro evropské záležitosti a Radek Vondráček, člen sněmovního zahraničního výboru poslanecké sněmovny a místopředseda hnutí ANO. V komentářích předseda výboru pro evropské záležitosti poslanecké sněmovny Ondřej Benešík. Dobrý večer, pane předsedo. Dobrý večer. A předseda ústavně právního výboru a člen zahraničního výboru sněmovny Radek Vondráček. Pane předsedo, i vám na dálku. Dobrý večer. Dobrý večer, skromně říže. Pánové, společná otázka na začátek. Pro oba začnu u Ondřeje Benešíka. Když jste sledoval projev Kamaly Harrisové, tak jste slyšel projev americké prezidentky nebo projev budoucí poražené prezidentské kandidátky? Slyšel jsem projev kandidátky. Tak, jak ty volby dopadnou, o tom rozhodnou američtí voliči a to samozřejmě uvidíme za několik měsíců. Každopádně se snažila, aby ten projev byl pozitivní a aby ukázala, že tu zemi chce vést a chce ji vést dobře. Ale myslím si, že to dělá úplně každý kandidát, který kandiduje na prezidenta Spojených států. A vám to o schopnostech Kamaly Harrisové být prezidentkou Spojených států neřeklo vůbec nic? Slyšel jste to, co jste potřeboval slyšet, abyste si tenhle obrázek udělal? Ona se snažila oslovit své voliče. Každopádně ona není nepopsaný list, ona je současná viceprezidentka a já musím říct, že jako taková nebyla příliš vidět. Pane předsedo Vondráčku, stejné otázky. Projev prezidentky, projev poražené kandidátky, slyšel jste, co jste potřeboval? Já se přidám ke kolegovi, já jsem slyšel paní viceprezidentku, která bude kandidovat na prezidentku. V tom projevu bylo všechno, co se tak asi očekávalo, že tam má být. Nebylo tam nic, co by tam nemělo být, ale nebylo tam pro mě nic, řekněme, co by zdůraznilo Kamalu Harrisovou jako osobu. Ona byla jako viceprezidentka dost taková neslaná, nemastná, nebyla moc vidět. A ten projev prostě v rámci toho demokratického sjezdu, trošku tak teatrálně pojatého, tak prostě zapadl do toho celkového konceptu, kontextu. A já pořád vlastně nevím, co si o tom mám myslet. Nebo že by mě zaujala něčím opravdu osobitým, tak to nemůžu říct. A to je špatně, že nebyla vidět, nebyla slyšet? To je role amerických viceprezidentů být vidět a slyšet? A není to nakonec výhoda, že teď může ukázat své politické schopnosti, pane Vondráčku? No, já si myslím, že úlohou každého politika je být vidět a být slyšen a být výrazný a mít jasné názory na věc. Ona, jak si funkce viceprezidentky, to už je něco. To taky předseda jedné z komor, to je velká funkce.
takže tam bych očekával opravdu osobnostně něco vyzrálejšího. To je můj soukromý názor, každý máme nějaké své možná preference, nejsou to naše volby, jsou to americké volby a nejsem schopen sledovat samozřejmě americká média. Jak jste se zeptal, tak jsem odpověděl. Včera v Událostech komentářích na adresu toho jejího prvního v tu dobu, kdy jsme o tom mluvili včera, ještě teprve očekávaného projevu padlo, že na tom konventu jde hlavně o tu show, řekněme o vzbuzení pozitivních emocí, než o nějaký seznam politických kroků, které případný budoucí prezident, případná budoucí prezidentka tedy budou dělat. Podle vás, pane Benešíku, jak hodně se Harrisové podařilo vzbudit ty příznivé emoce po celých Spojených státech amerických? Tak pravdou je, že právě tady ty nominace nejsou víceméně o tom, aby ona získala podporu těch svých volitelů, protože ono je to ložené, ono je to dané, je to spíše formalita v drtivé většině případů v historii Spojených států. A právě jde o to, aby to byla show, aby prostě ukázala, že kandiduje, že chce vést tu zemi, že má na to být prezidentkou a myslím si, že úplně ve stejném stylu to prostě vede v podstatě každý prezidentský kandidát ve Spojených státech a myslím si, že ten důraz na to, aby ukázala i na svoji rodinu a i řekněme částečně na svoji vizi byl naprosto zřejmý. Pane Vondráčku. Ano, jako v podstatě asi, když člověk někam kandiduje, ať už je to v podstatě kamkoliv, protože ještě máme spoustu lidí, co nebylo nikam zvoleno, takže máme ještě spoustu věcí, možností, kde kandidovat. Tak je to vlastně asi úplně to samé, že před volbami naslíbuje hory doly, v podstatě i to, co by v životě neschválil a po volbách se teprve ukáže, kdo nakonec tedy zvítězí. No a takže spíš bude asi zajímavé sledovat ty volby, no a potom potažmo ty reakce, když vidíme, jak to vlastně, jak ty emoce byly vybouřené, když Joe Biden vlastně v Americe vyhrál. Pozitivní emoce napříč Amerikou se povedly? Já jsem to vlastně řekl už na úvod, že to byla trošku celkově teatrálně pojatá. A vy jste použil slovíčko show, takže mít v podstatě nejsme daleko od sebe, ale asi bych pro nás dal stranou, co to znamená pro americké voliče a já bych se opravdu soustředil na zahraniční politiku, protože to je to, co nás zajímá nejvíc. A v době, kdy probíhá tady tahle ta show, jak říkáte, tak celkem mediálně bylo úspěšně vymlčeno to, že Donald Trump představil už 20 bodů, které chce prosazovat, které si můžete najít na jeho stránkách. Jestli, pane předsedo, dovolíte, já už teď právě mířím k některým konkrétním věcím, jenom doplním, že to o té show padlo ve včerejších Událostech, komentářích, nikoli ode mě, připomínám včerejší stanoviska, to je jenom na doplnění, ale není to až tak podstatné. Teď k těm tématům, protože některá tam přece jenom padla ze strany Kamaly Harrisové. Jednoznačný příklon k demokratickým hodnotám, odmítnutí diktátorů, včetně Iránu. Co tohle konkrétní konstatování znamená, u pana Vondráčka bych tedy začal, nebo pokračoval tam, co to znamená pro další vývoj války na Ukrajině? Jednoznačný příklon k demokratickým hodnotám. Donald Trump tam má zase pro změnu zásadní boj za americkou ústavu a boj za svobodu slova a s ostatní svobody, včetně svobody držení zdraví, zbraní, to je přece také příklon k demokratickým hodnotám. Kamala Harris tam mimo jiné řekla, že bude pro boj proti tyranii na celém světě. Oproti tomu Donald Trump tam má napsáno, že bude prosazovat prevenci třetí světové války a obnovení mírového uspořádání ve světě. Tak je otázka, do jaké míry jsou tyto postoje proti sobě. Já jsem rád, že Donald Trump zmiňuje prevenci třetí světové války. Ideologický boj proti tyranii je úplně v pořádku, nemůžete proti tomu nic namítat. Nicméně ve svém důsledku je to militantní prohlášení a že Spojené státy americké pod vedením Kamaly Harrisové jsou připravené bojovat po celém světě. Tak když
A ten dopad na tu válku na Ukrajině, to byla podstata mé otázky, pane předsedo? No, a to je, já si myslím, že ta americká politika, že jsou teďka volby a jsou velká slova, ale oni se od sebe za stolik lišit nebudou, to je můj osobní názor. Tím tak možná na válku na Ukrajině, bude jí to tlumit, podporovat, podpora ze strany Ameriky, to se od vás dozvíme? No, to já nedokážu říct, na to, to si myslím, málo kdo dokáže říct, ale myslím si, že nějaká radikální změna ve způsobu řešení, to je od Kamaly Harris nedá čekat, protože teď je součástí administrativy Joea Bidena. Pan předseda Benešík. Já bych začal u Iránu. Byla to právě administrativa Baracka Obamy, kde Joe Biden, současný prezident, působil jako viceprezident, tak tato administrativa uvolnila sankce vůči Iránu, který získal poměrně velké prostředky, kterými škodí v celém regionu. Umí tím pádem i podporovat válku na Ukrajině, myslím, podporovat například Rusko. Čili pokud paní Harrisová mluví o tom, že bude bojovat proti diktátorům, tak by se měla podívat na to, co vlastně dělal její současný prezident a vlastně parťák v této funkci. On uvolnil ruce Iránu, který škodí vlastně nejenom ve svém vlastním regionu, ale škodí například i na Ukrajině, protože je to jeden z hlavních dodavatelů dronů a jiných zbraní Ruské federace. To jsou prostě fakta. A teď očekáváte přitvrzení? Co se týče Ukrajiny, no, já doufám, že napraví, to, co řekněme napáchali její předchůdci z demokratické strany, protože prostě bez tvrdého postoje k Iránu, bez podvázání financování, vyzbrojování Ruska a například i Hutiů, samozřejmě klid v regionu nebude. A nám se to možná zdá, že ten Blízký východ je daleko, ale oni mají proxy právě v Hutích v Jemenu. A oni kontrolují přístup k Suezskému průplavu. A to je naprosto strategická záležitost, kudy proudí velké množství zboží například i do Evropy, například i k nám na Moravu. A tím pádem vlastně to, že tam ta situace je nebezpečná, tak nám samozřejmě to zdražuje život. To není záležitost, která prostě je vzdálená, je někde daleko. To se prostě projevuje na cenách nejrůznějších komodit, které buď musí obeplouvat Afriku, což je daleko dražší, anebo platit poměrně vysoké pojistné pro případné škody. Co se týče Ukrajiny, tak Joe Biden dlouho váhal, jaké zbraně dodat Ukrajině. Kamala Harrisová bude váhat nebo nebude váhat? To je otázka na ní, ona je jeho viceprezidentka. Ano, my jsme se vás pozvali, abychom poznali vaše názory, říct, co si o tom myslíte, tak proto se na to ptám, pane předsedo. Já samozřejmě jí do hlavy nevidím, já věřím tomu, že ať vyhraje paní Harrisová nebo Donald Trump, tak si uvědomí, že Ukrajina zaprvé potřebuje zbraně a potřebuje v rámci mezinárodního práva likvidovat vojenské a strategické cíle i na ruském území, jako jsou například rafinerie nebo sklady zbraní. Vlastně Bidenova administrativa po dlouhém váhání dodala rakety středního a dlouhého doletu, ale samozřejmě jejich použití podmiňuje tím, aby nemohli útočit na legitimní cíle v Ruské federaci. Tím pádem vlastně Ukrajina je nucena bojovat s jednou rukou za zády a dokonce k tomu Bidenova administrativa nutí i Velkou Británii. Kamala Harrisová požaduje dohodu o příměří a rukojmích v Gaze, požaduje právo na důstojnost, bezpečnost, svobodu a sebeurčení Palestinců. Zároveň vždy bude hájit právo Izraele na sebeobranu a vždy zajistí, aby se Izrael dokázal ubránit. To je další téma, které v tom projevu Kamaly Harrisové zaznělo, pane Vondráčku. Jaký pod tímto dojmem očekáváte s případnou novou prezidentkou vývoj na Blízkém východě? Co to pro Blízký východ znamená? No, to je s dovolením tak jako se vším, s paní Kamalou Harris a s Joe Bidenem. Je to oblečená, neoblečená
učesaná, neučesaná. Buď má, já myslím, že se nezmění nic zásadního na podpoře Izraele, ale přece jenom ten Donald Trump, jako bývalý prezident, on se může něčím pochlubit. On opravdu dosáhl těch abrahamovských dohod tam. On pro mírový proces na Blízkém východě udělal za poslední desetiletí nejvíc a měl jasné postoje. Jestliže paní kandidátka Harrisová... Jo, tohle je koncept kabátu, tyjo, prostě tohle je volební kampaň. Retorika ve prospěch Palestiny a Hamasu je, tak je, tak já vlastně nevím, co od ní můžu očekávat. Tak Eurovision. Ona byla dost nevýrazná i ve zahraniční politice, na rozdíl od Donalda Trumpa, který zkrátka ty výsledky má. A je to souboj bývalého prezidenta, který ale prezident byl a zatím trochu neznáme viceprezidentky, a to si obrázek uděláme až podle toho, jak to dopadne. Pan předseda Benešík a jeho očekávání dalšího vývoje na Blízkém východě pod dojmem toho, co jste slyšel? Jedný z těch klíčů je svržení nebo alespoň podvázání možností íránského režimu, což se samozřejmě, a pravý opak se stal právě za administrativy Joea Bidena. Já věřím tomu, že paní Harrisová se bude chovat opačně a že si uvědomí, jak velká chyba byla to, že uvolnila financování a vlastně, že byly zredukovány sankce vůči íránskému režimu. Tak já věřím tomu, že ona to udělá. U Donalda Trumpa se to dá očekávat na 100%. Já věřím tomu, že ona si uvědomuje tuto chybu, kterou demokrati udělali. Americké prezident... A že se jí bude snažit napravit. Dobře. Americké prezidentské volby vyhrává ekonomika. Ostatně letošní průzkumy ukazují následující pořadí důležitosti témat pro voliče. Životní náklady, migrace, politická polarizace. Který kandidát má podle vás funkčnější program v té první oblasti, to znamená v řešení životních, vysokých životních nákladů, které, jak jsme ostatně i včera tady slyšeli, Američany opravdu trápí. Pan Benešík. Ty programy jsem do takové míry nestudoval, konec konců ohledně programu paní Harrisové toho příliš nevím, zejména v té ekonomické části. Vím, že chce snížit daně střední vrstvě, což je určitě dobrý krok, protože základem každé dobře fungující demokratické společnosti je střední třída, ale myslím si, že více se dozvíme při dalších televizních debatách, které určitě budou probíhat a budou pečlivě sledovány. A každopádně republikáni dlouhodobě, a není to zdaleka jenom Donald Trump, já jsem o tom osobně měl možnost mluvit například s Markem Rubiem, který svého času taktéž kandidoval v primárkách, v republikánských primárkách na pozici amerického prezidenta, tak ten jasně říká, že i za cenu vyšších nákladů potřebujeme nejenom Spojené státy, ale i Evropa, euroatlantický prostor, stáhnout strategickou výrobu z Číny a dalších zemí i za cenu toho, že to zvedne cenu, protože v konečném důsledku je to pro nás nebezpečné a ta cena potom může být velmi vysoká. Pane předsedo Vondráčku,
rozhodující, ale síla Kamaly Harris je v médiích, síla Donalda Trumpa je spíše na sociálních sítích. On je silný třeba v těch migračních otázkách, to bude jedno jeho z hlavních témat a tam mu těžko může Kamala Harris konkurovat. Ona bude mít zase více, jak bych to nazval, progresivistickou agendu. Ona bude víc, možná mít více podporu různých, já nevím, jak bych to nazval, genderových a sociálních témat. Je žena, je Afroameričanka, takže možná toto bude zase její silná stránka. Pane Benešíku, větší síla Trumpa vůči Harrisové, větší síla Harrisové vůči Trumpovi? V čem? Já myslím, že Donald Trump se právě bude soustředit na ekonomické témata podstatně více než na ty progresivistické. A víte, i nejrůznější menšiny ve Spojených států daleko víc zajímá, jaké budou platit daně, co za ně dostanou, jak ta země bude bezpečná, jak bude zajištěná hranice. A například ta migrace hraje obrovskou roli. A nejedná se zdaleka jenom o příliv nelegálních pracovníků z Jižní Ameriky do Spojených států. Konec konců Spojené státy ty pracovníky potřebují, ale tam dochází k obrovskému nárůstu pašování velmi nebezpečných drog, které se už v Americe stávají epidemii, a taktéž nebezpečných lidí, protože oni prostě bezvízově přiletí do Jižní Ameriky a potom se vlastně na mnoha místech Mexicko na americké hranice dostávají do Spojených států. Je to možná půl rok, co nám američtí kongresmeni říkali, že v Las Vegas byli zadrženi členové Islámského státu, kteří touto cestou prošli do Spojených států. Čili toto je obrovské téma, kde má určitě Donald Trump navrch, byť některé jeho recepty jsou podle mého názoru nerealistické, ale lidé na ně slyší. Kamala Harris má tu výhodu, že je v současné době v pozici, je to viceprezidentka, má velký prostor a co určitě hraje roli, je i to, že je žena. A každopádně taktéž potvrzuji to, co říkal pan kolega Vondráček, ta podpora médií pro paní Harris je znatelně větší než pro Donalda Trumpa. Podle vašeho vnímání, podle vašeho cítění, když chcete, pro Českou republiku by jaký volební výsledek byl příznivější? Pane Benešíku. O tom rozhodují Američani a Česká republika se vždy Američani musí rozhodují o tom, co vy cítíte? Prostě co... Ne, co cítím já. Ano, a na ale to jsem naše se diplomacie já se k tomu dostanu. Bude muset prostě udělat vše pro to, aby ty naše vztahy zůstaly na standardní, jestli bude prezidentkou paní Harrisová, anebo jestli to bude Donald Trump. Já to vidím tak, že Donald Trump má daleko větší afinitu právě k Evropě a konec konců i k České republice. Jeho děti pravidelně, protože jeho manželka byla ze Zlína, jezdívali do České republiky. On několikrát navštívil Českou republiku. Současná manželka je z Evropy. Čili on té Evropě rozumí daleko více než paní Harrisová, která nedávno přiznala, že vlastně v Evropě ještě ani nebyla. Možná od té doby už byla, to já nevím, já to úplně takhle přesně nesleduji, ale ta znalost Donalda Trumpa toho euroatlantického prostoru je podle mého názoru větší a je to i větší výhoda. A ještě jestli mohu něco dodat, co se týče bezpečnosti, tak on sice řekl větu, že NATO je přežité, že by mělo možná dokonce zaniknout. To se docela v médiích hrálo, ale jeho činy byly pravý opak. On do Evropy zpátky poslal celou brigádu vojáků, které Obama stáhnul z Evropy, posílil východní křídlo, zřídil tady nové velitelství, posílil východní křídlo na to, jak na jihu, tak v Pobaltí. Čili Donald Trump někdy jinak mluví, než koná. A musím říct, že co se týče bezpečnosti, byť mám k němu obrovské výhrady, tak myslím si, že udělal pro bezpečnost Evropy opravdu hodně. A já bych si přál, pokud bude prezidentkou paní Harris, aby se chovala úplně stejně. Bez ohledu na to,
co bude říkat, aby ale konala, aby prostě vnímala to, že Evropa je spojenec a pokud chtějí Spojené státy být silné, tak musí mít taktéž silného nejbližšího spojence a pan to je předseda, Evropa. Pan předseda Vondráček a jeho osobní vnímání toho, co by pro Českou republiku, které vítězství by pro Českou republiku bylo příznivější? Tak pro nás bude nejpříznivější, hlavně když ta americká společnost, která je strašně rozsekaná, je to půl na půl, tak já jim hlavně přeju, protože já to vidím, jak se to stopňuje, jak byl ten souboj Clintonová Trump, tak jsem si myslel, že už nic horšího nebude, pak byl souboj Trump-Biden a skončilo to pochodem na Kapitol, tak přeju jim, ať už se to dál nestupňuje a pro mě osobně, pocitově, Donald Trump, ať už je to jakkoliv zvláštní, tak On se stal symbolem určitého světového, pragmatického, konstruktivního dialogu. On měl opravdu výsledky na tom Blízkém východě a on opravdu eliminoval konflikty. On způsobil, že Čína, Irán, Severní Korea byli předvídatelnější, že se vedl nějaký mezinárodní dialog. Takže z tohoto pohledu já bych asi volil tak jak by Donalda Trumpa. Ptal jsem se na vaše osobní postoje, samozřejmě. Pánové předsedové dvou výboru poslanecké sněmovny, za tyto postoje vám děkuju. Naschledanou. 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 Děkuji za pozvání.